Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a mám tady úžasnou novinku. Po záplavě her s kočkama se Mindo konečně pochlapil a přinesl nám i psí hru. Vítejte v Psím parku. Psí park je úžasná hra pro jednoho až pro čtyři hráče na 40 až 80 minut a podle krabice je ta hra vhodná pro hráče od 10 let, ale podle mě se toho nemusí bát i prvňáci, druháci, když už umí aspoň trochu číst. V této hře budete představit chovatele pejsků, budete schánit ty nejlepší plemena, budete je venčit a budete doufat, že na konci hry to budete právě vy, právě vaše chovatelská stanice, která bude mít tu úplně největší reputaci. My se nejdřív podíváme, jak se tato hra hraje a na konci tohoto videa vám ji krátce zhodnotím. Hra Psí park se hraje na 4 kola. V každém kole budete mít dražbu, výběr psů, venčení a pak nějakou údržbu. Pro každé kolo je aktivní jedna karta okolností, která nějakým způsobem ovlivňuje to dané kolo a upravuje jednotlivá pravidla. Každý hráč se chopí desky na venčení, tohoto kotouče pro dražby, dostane dva klacíky, dva míčky, jednu kostičku a jednu žvíkací hračku. Dostane náhodně jeden základní úkol a jeden úkol pro zkušené hráče. A umístí svého pejska na úroveň 5, což označuje nějakou počáteční úroveň reputace vaší chovné stanice. Krom toho má každý hráč i tuto figurku na venčení. Toto je moje oblíbená psí hromádka, protože nesmrdí. Z tohoto balíčku karet jednotlivých plemen psů si do každého kola vyberete 4 pejsky. Vidíte, že my máme tady Selayam teriéra, Field Španila, Border teriéra a tibetskou dohu. Těch psů je tady hrozný množství, takže nebojte, na svého se určitě dočkáte. Každý ten pes patří do nějaké skupiny. Teriér, lovecký pes, teriér, pracovní, těch skupin je tady více. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, sedm skupin psů je tady. Tak, výborně. Každý ten pejsek má něco rád a to něco budete muset sehrát, abyste toho pejska mohli vyvenčit. Tadyhle ten sealamský teriér má rád klacíky a trochu i žvěkací hračku a umí schopnost přines. To znamená, získáte-li při venčení alespoň jeden míček, získáte navíc jeden klacík. A to lze využít nejvíce jednou za tah. Ty schopnosti a klíčová slova se tu opakují, takže vidíte, že ten Field Spaniel má taky přines. Tady cit pro balón, hodný pejsek a těch schopností je tady mnoho. Samotář, aport, hodný pejsek, tady družnost. Takže to vám trošku umožní si s těmi pejskama hrát, využívat těch schopností, aby to všecko hezky dohromady šlapalo. A co je super, je to, že na spodní straně těch pejsků, tady vidíte třeba anglického mastifa, ty jsme měli, to jsou úžasný psy, je vždycky nějaký popis, tematický popis toho daného pejska. Třeba ten mastiv, i když byl po dobu své existence používán ve válkách, v arenách i na lovech, jedná se především o skvělého hlídacího psa. Při lovech, tyjo, kousal koně do kopyt a do noh, aby rychleji zběžili. Tak to je. Takže to jsou pejskové, o ty budete usilovat. Zmínil jsem sedm nějakých tříd psů. Ke každé třídě patří tady jedna kartička. Zamíchá se to a tady se ty karty rozdají. A podle toho, kolik budete být na konci hry psů z dané skupiny, tak máte šanci získat nějaké bodové hodnocení. Kdo na konci hry bude mít třeba tady nejvíc pastevských psů, dostane 8 bodů. Kdo nejvíc loveckých psů, dostane 7 bodů. A třeba teriéři o ty v této hře by nebyl úplně velký zájem. Tady na herní desce je prostor na venčení. Každé kolo hry navštívíte nějaký park. Třeba my bychom v prvním kole navštívili tady městský park, který se nachází v Ostravě Komenského sady. Už tady vidíte předtištěné nějaké odměny, co dostanete, když na to plíčko ťápnete a tyhle ty karty vám dají nějaké další odměny. Takže sem by přišel míček a sem by přišel klacík. Tak to tam můžeme umístit. Tady máme míček, tady máme klacík, tady třetí šup. Takže takhle by to i padalo v prvním kole. Takže ano, i ta podoba toho parku, ty odměny se v průběhu hry mění. Ta hra je potom neuvěřitelně rychlá a jednoduchá. Zmínil jsem, každé kolo začíná dražbou.
Jakého chcete pejska? A třeba tu tibetskou dobu. No tak vemte tady svůj kotouček a nastavte, kolik bodů reputace. Ty body představují nejenom reputaci, ale i vlastně peníze, což je dobrý. Je to jeden zdroj, který se používá jak pro vyhodnocování, kdo vede, tak i pro placení. Takže ta doga se mi líbí, dal bych za ní 3. Takže položím sem kotouček, případně to můžu označit tou figurkou toho pejska. Tak, jak si tibetskou dogu. Každý z hráčů někam umístí svůj kotouček, když se všichni umístí, tak se to otočí a vždycky toho pejska získá ten, kdo nabídne nejvíc, samozřejmě za tu částku, kterou nabízel. Tak, my bychom za 3 získali tady tibetskou dogu. Tak každý by si takhle vybral nějakého pejska. Pokud bychom byli 2 na stejném políčku, tak se samozřejmě získá ten, kdo nabídne nejvíc. Pokud by někdo nabídl stejně, tak toho získá ten, který tam byl první, který tu figurku má nejblíž té kartě. No a potom, když žádného psa nemáte, tak si prostě za jeden penízek, za jednu reputaci můžete vybrat nějakou píska, který zbyl chudák. Tak, ta dražba v každém kole probíhá 2x, takže vy po prvním kole budete mít 2 pejsky. Tak vemem k tomu, já jsem nakonec skončil tady s border teriérem, když jste říkal, že teriéra nikdo nechce. Ne, s tibetskou dogou. Tibetská doga, ale vemem k tomu, to je třeba tu čivavu. Když skončí, víte to, když skončí. Když skončí dražba, následuje výběr psů. My si musíme vybrat, který pejsky vyvenčíme. Ale abych to pejska mohl vyvenčit, tak potřebujeme k tomu to, co má rád. Takže ta tibetská doga, ta bude chtít 2 klacíky a žvýkací hračku. Samozřejmě ta tibetská doga, víte, oni to rozžvejkají, sežerou, takže to prostě o to přijdete. To si prostě, v podstatě to postrácej, zahoděj, hodí to do potoka, vy to už nechcete, je to fuj. Tak čivava. Takže kostičku pro ní máme, to je v pohodě, ale nemáme žvýkací hračku, tu už sežrala ta tibetská doga. Tak můžete jakoukoliv věc nahradit 2 jinýma věcma, takže šup tam tady s těma míčkama. Takže můžeme venčit. Každý vyvenčený pejsek dostane speciální žeton, že vyvenčený, protože na konci každého kola dostáte postih za pejsky, které jste nevyvenčili. Tak, máme vybraný pejsky, vidíte, že tady máte prostor vyvenčit až 3 pejsky každé kolo. A teď se jde venčit. Každý venčič umístí tady svou figurku na začátek a potom v pořadí hráčů, to je žeton prvního hráče, žeton prvního psa. Tak ten hráč začíná, jako vždycky ve všech činnostech, tak tady začíná. A vy máte možnost se posunout o 1 až o 4 políčky dopředu, takže fialový hráč by šel semdle a získal by za to žvýkací hračku, žlutý hráč by šel semdle, získal by míček, tenhle ten fialový by šel 1, 2, 3, 4 a získal by kostičku. No a co bys bylo na nás? No, můžeme o 1 získat kostičku a my bychom mohli i na ty stupínky, kde jsou už jako ty ostatní. Ale pokud vy jdete na stupínek, který už je zabraný, kde už někdo stojí, tak za to zaplatíte 1 bod reputace, 1 vítězný bod, 1 ten bod, který se tady, jak už jsem říkal, dostává za všecko. Tak, co tu máme? Jsou tu ty zdroje, které už jsme viděli, plus tady jsou možnost kuknout si balíčku karet psů, který je na řadě, nějak si to prostě předovnat. Máte možnost si měnit pejsky. Vy můžete vzít nějakého svého pejska, který je v chotovské stanici a vyměnit ho za pejska z nabídky třeba, to je další efekt, který se tady spouští. Tady máte 2 klacky, 2 míčky, tady byste dostali žvýkací hračku a klacík, ten klacík se nebere pryč. Takže i pokud by to někdo procupital, tak dostane klacík, on tam zůstane, další hráč opět ten klacík může získat. A další odměny jsou potom tady navázané na to, kdo tam přijde první. Kdo je první zvenčený hotový, získá 3 body, druhý hráč získá 2 body, třetí hráč získá bod. A nebo si může vyměnit pejska. Vy pokud si měníte pejska, který je vyvenčený za nějakýho z té nabídky, tak on vyvenčený není. Ale pozor, tady to je asi jediná výjimka. Tady získáte toho pejska z nabídky a už je vyvenčený, takže to je super. Poslední, kdo přijde na to políčko, a i když hrajete ve 2 hráčích, tak poslední hráč vždycky musí semdle a ztrácí 1 bod. A tenhle ta odměna, ty 3 body, je k dispozici pouze pohledujete ve 4, takže pokud by se hral ve 2, tak to by ten hráč skončil tady. Tak, no to je venčení, takže vy to takhle prostě procupitáte, získáte odměny, nový zdroje, možná o nějaký body tady přijdete, no a když se toto skončí, tak se jde do dalšího kola, posune se tedy žeton prvního hráče a to se dělá 4x.
A když to skončí, tak si posečítáte body. Tady je takhle bloček, jako je dneska už zvykem. Takže za co jsou body? Stav na počet levých hlasů. To znamená, kde jste tady? 16. To je dobrý. Ale já jsem zelený a mám 17. Výborně. Tak, efekty karet psů při závěrečném hodnocení. Třeba tady ta naše čivava, podívejte se, jak vypadá. Ta má tady schopnost smečka, která říká, při závěrečném vyhodnocení získáte 2 vítězné body za každého svého psa kategorie společenský. Jo, to jsou to ty růžový, takže získáte 2 body za každého růžového pejska ve své chovatelské stanici v případě této čivavy. Těch karet můžete mít víc. Potom jsou tady bonusy za karty specialistů. Já mám pracovního psa, sousedí nic nemají, protože ty jsem tady nehrál, takže dostanu za to 4 body. A za nejvíc společenských psů získám 2 body. Jo, takže to by bylo 6 bodů třeba, pokud to takhle nahrajeme. Splněné úkoly. Ano, vy máte ty úkoly, které jste na začátku úkola dostali, na začátku hry. A třeba tady při závěrečném vyhodnocení získáte 7 bodů, pokud máte alespoň 4 psy téže kategorie. 4 lovecké nebo 4 teriéry a podobně. Tak a tady třeba ta jednodušší mise, jednodušší úkol. Získáte 3 body, pokud leží alespoň jeden žeton obojku na alespoň 6 vašich různých kartách psů. Takže musíte mít aspoň 6 vyvenčených psů a jsou za to nějaký body, prostě karty úkolu. A poslední získáte 1 bod výhlasů za každých 5 zbylých žetonů surovin. Takže pokud budete mít 5 klacků, 2 klacky a 3 míčky, tak za každých 5 těch žetonů dostanete 1 bod. To se posečítá a kdo má nejvíc, tak vyhrál a to je vše, přátelé. Tak to máme. Máme tady draft, máme tady action selection, máme tady sbírání sad, nic úplně převratně novýho. Ale všecko to celkem elegantně zapadá do sebe a vytváří to opravdu velice příjemný herní zážitek. Ve hře Psí park nehledejte nějakou obrovskou strategickou hloubku. Tato hra není super herní strategií pro zkušené hráče. Ale pokud máte rádi psy, máte rádi deskovky, máte rodinu, máte děti, tak tuhle tu hru, když vytáhnete, tak zaručuju, že budete mít obrovský úspěch. Je úplně jedno, jestli jste milovníkem jezevčíků, labradorů, ovčáků nebo jakýchkoliv jiných psů, těch plemen je tady takové množství, že věřím, že právě to vaše oblíbené si tady určitě najdete. Na druhou stranu těch psů do hry přijde počet hráčů krát 8. Takže ne vždycky to svýho píska v té hře objevíte, ale to nevadí, protože můžete hrát znova a znova a určitě na něj dříve nebo později narazíte, vykoukne a budete si ho moc pořídit. Pokud budete právě vy ochotný obětovat pro vašeho pejska největší počet bodů. Ke hře Psí park zároveň teďkon vychází i 2 rozšíření. Evropští psy a Psí hvězdy. V těchto 2 malých rozšířeních najdete nové karty psů, které dále zvyšují znovuhratelnost. Psy obsahují nové schopnosti, nová klíčová slova, která budete moct zařadit do hry a tím si dále rozšířit počet plemen a počet věcí, která ta plemena dělají. Evropští psy obsahují převážně psy evropské, takže hodně nám známá plemena, což je fajn. A Psí hvězdy, na druhou stranu koukejte Bernardín, tady lesí, teda kolie, takže tam jsou zase nadrostnou plemena, která se nějakým způsobem proslavila a jsou z nich hvězdy. Rozhodně tato rozšíření nejsou nějakým způsobem zásadní pro rozšíření možností té hry nebo pro to, aby vyřešili nějaký problém, který má ta hra v základu. Ale jako rozšíření počtu těch psů fungují velice hezky a pokud máte rádi psy a chcete si tuto hru užít co nejvíc, tak obě tato rozšíření můžu rozhodně doporučit. Plusy této hry jsou rozhodně velice přístupné téma a téma, které tady ještě prostě nemáme. Kočičí hry máme ostrov koček, máme kočičí klub. A toto je první hra s pejskama, takže pokud jste psí lidi, tak to pro vás bude určitě lákavý. Máme i hry s ptákama, ale psi prostě doteď chyběli, nechápu. Takže to téma je velice poutavé pro nás aktuální a nové. To zpracování těch psů tady funguje velice dobře. Vy si budete chtít sbírat pejsky, budete chtít sbírat oblíbené pejsky, ale i pejsky, které vám co nejvíc pomohou vylepšit vaši chovatelskou stanici. Ty pejsky budete chtít jim udělat radost, budete jim chtít dát ty míčky, žvýkací hračky, klacky, aby byli spokojení, pojďte s nima ven, budete je venčit, budete s toho mít radost a
to je asi to jako hlavní plus z této hry. Ta hra je prostě milá, příjemná, je krásná a působí takovým relaxačním dojmem. Však i tady ten mechanismus chození tím parkem, to je mechanismus, který je využitý třeba ve hře Tokaido, což je velice relaxační hra, kde prostě ťapete nějakou cestičku dopředu a sbíráte odměny. Tady na to navíc je navázaná ta dražba pejsků a to starání se o tu vaší stanici. Velice podobný mechanismus i ve hře parky. Ano, parky. Kde se nevenčí psi v parku, ale prochází se americkými národními parky. Takže funguje to tady ve hře Psí park velice, velice podobně a velice hezky a je na to napasovaný velice příjemný mechanismus starání se o chovatelskou stanici. Mínus této hry už jsem trošku nakous, ta herní rozhodnutí nemají až zas takovou hloubku a tu velkou strategii tady úplně nelze hledat. Vybíráte si psa, doufáte, že ho získáte, pokud ne, získáte nějakého jiného za méně peněz, ale prostě jiného, který vám může vyhovovat, nemusí, může vám podpořit nějaký strategii, můžete pomocí něj vytvořit nějaký kombo v rámci venčení, nebo taky nemusíte, ale prostě je to buď a nebo. Další rozhodování už tam potom víceméně není. A pak tam následuje venčení, kde vy se snažíte rozmístit zdroje, které máte na pejsky, abyste mohli vyvenčit. A potom tady vhodně volíte, co chcete. Jestli chcete spěchat parkem, získat nějaký konečný bonus, nebo jestli pak naopak to všechno po cestě vyšerete a oželíte nějaký ten vítězný bod za rychlost. A to je víceméně jako všechno. Takže skutečně herní hloubku, nějaký zásadní rozhodování, strategie tady nehledejte. Je to skutečně příjemná psí hra na rodinný odlehčený hraní. Abych to zakončil něčím zase pozitivním, už jsem pochválil zpracování ohledně grafiky, ohledně toho, jak jsou zpracovaný ty pejskové a všecko. Ta hra je moc hezky vlastně vytvořená, co se týče produkční kvality. Musím pochválit insert od firmy Game Trace, který vám umožňuje do té krabici všecko hodně umístit, všechno bude zabezpečený a bude to připravený vyndat to na stůl a hrát. Takže za to musím hru Psí park opravdu pochválit, že i uvnitřku krabice se myslel na to, aby se ta hra dala hezky a příjemně hrát, neházela hráčům klacky pod nohy, včetně tady těch mističek na různý žetony, zdroje. Ty zdroje tady jsou zase dřevěný, krásný prostě gumový kousátka, jsou tu míčky, kostičky, klacky. Zas to hrozně podporuje ten feeling z té hry, to, že to na stole vypadá hezky a že se soustředíte na to, aby se si to užili, přestože to herně není nějaká obrovská výzva a moc se u toho vaše mozkové buňky nezapotí, což ale nevadí, protože to výborně podporuje právě to rodinné hraní, kde máte u stolu to osmileté dítě, který hraje s váma a má šanci podobnou jako vy vyhrát, protože ta rozhodnutí tady sice jsou, ale nejsou taková, aby zkušený a nějak hráč, který o tom hodně přemýšlí, měl nějakou zcela zásadní výhodu, než ten hráč neskušený. Takže pro rodinný hraní, pro nehráče Psí park jedině doporučuju. Tak, ode mě to je pro dnešek všecko. Pokud se vám naše videa líbily, určitě dejte like, odběr, zvoneček, zvažte třeba i podporu našeho kanálu. Všechny informace se dozvíte v komentářích, v popisu tohoto videa. Tak, já se těším zas na někdy příště u nějaké další deskové hry. Na viděnou, naslyšenou a ahoj.